Dobrý den a jsem pozitivně naladěný, ale ani nepozitivně naladěný. A dneska vás vítám u hry, u který jste teď viděli název, jmenuje se to Ocean It's Home. A je to hra o tom, že... Počkejte, já vám to teď ukážu zrovna. Ta ukázka je prostě nejlepší, to vám musím říct. A mimochodem, než začnu hrát, tak jsem ochotný natočit nějakou challenge. Kdybyste chtěli, tak klidně natočím nějakou challenge, ale musím vás upozornit, že strašně, ale strašně moc prostě nechci dělat jednu jedinou věc. A to nechci pít slanou vodu. To se mi prostě hnusí. Takže děkuji za váš čas a jak vidíte, už jedem. Hele, už padáme. A 3, 2. Je to něco podobnému Raft Survival, teda ne Raft Survival, ale myslím, že Dead and Ocean Home to se to jmenovalo, to natáčel zase asi mister. Hele, vidíte to, padáme a tady to máte, Ocean is Home. Mimochodem mám už jenom 10% baterie, jo, a už se mi to načítá, což je dobrý. Tak jo, čekám a mám to už, nebo ne? Halo. Jak se mi to nechce načíst ještě. Ale už se to načetlo. Dáme next step. Jo, dobrý. Jo, začínáme hrát. To bylo co? To je jedno. Tady myslím, že v inventáři. Jo, máme tady nožík. Halo? No, je tam. A tím nožíkem můžeme dělat podivuhodné věci, třeba jako ničit strom. Je docela zajímavé. Mi to nedává wood, což je blbý. Já se kouknu tady do inventáře, kolik mám. 10 dřeva. A já potřebuju i 6 stoneů. Já se kouknu tamhle, to vypadá nějak dobře. Hele, tamhle asi vidím první kámeny. Halo, no, běžím, dobrý. Ach, nepřeběhnu jsem kámen, nepřeběhnu ještě. Utíkej moje postavičko. Dělej, ale stone, hned ze začátku, to je dobrý. A v podstatě každá mapa je úplně, ale úplně jiná. Počkat, se kouknu, kolik mám stone, ale 14. Tak si uděláme craft, halo. Aha, já potřebuji 14 dřeva. Já to potřebuji ještě jeden strom. Je co je mi nejblíž, tamhle ten třeba. Tak jo, už běžím. No a ještě jednou se chci omluvit za minulé videa, protože ty byly docela blbý. Rád bych, až přijede můj bratr, což je Macek, s kterým rád hraju, tak bychom tohle mohli natočit. Tady počkám, až se mi to vykraftí. A tady si můžete udělat pistol, tohle a další různé věci, díky kterým můžete přežít. A dnes jsem si dal za úkol postavit si dům. Víte, tak tady máme úplně všechno. Inventář a já se chci pokusit zůstat u
Ale tenhle se už nejde těžit. Si potřebuju stony. Tamhle vidím. Jsou hned dva vedle sebe, což je docela výhodný tam běžet. A tadyhle nahoře máme různý naše... metal or stone. Metal, jo, máme stone. Ne. Tohle to je jenom stone. Ale metal se nám hodně hodí. To je docela úspěch ze začátku hned. Tak. Kde mám další tamhle? Tamhle je nějaká kladka dřeva. Jo, mimochodem respawnuje se to tady náhodně. Takže je to docela dobrý, ale i špatný. Asi bych si měl za chvilku udělat nějaký ten luk a šíp. Woodlex. To vydává 5 dřeva. Když už mi to přestane dávat, by mě zajímalo. A ono to zmizelo, což je docela dobrý. A tak se koukneme, co se můžeme všechno ještě vykraftit už. Potřebuji nějakou zbraň, jinak, ale já už mám všechny zbraně, co potřebuji ze začátku. Můžu si udělat iron a ammo jsem jednou získal dokonce. A tak jo, buff se ale na buff potřebujeme klud. Já nevím, jak se dělá klud. Jo, což je docela nevýhoda. Jo. A si kouknu teda sem? Ne. Taky ne, ale bandáže a ostatní, což je docela nic mě. A já potřebuji colored paper. Inventory box, ten je mi na nic. Úplně. Tamhle máme nějakou výhlasnou věžičku. Fluft. Mám jeden... fluft ore. Já se kouknem. To je fluft ore a metal. Mám 4 metály. Tohle potřebuju metal flammers a hammer. Dio. Mačeta. Metal. Ne, 25. Doje. Ale jsem potřeboval tadyhle asi, ne. Si hned ze začátku zkusíme udělat zeď. Jo, wood planks. A ty nevím, jak se dělají. No, pro dnešní video by to zatím mohlo stačit jako úvod. A ještě jednou chci říct, prosím, dávejte lajky. A u dalšího videa, čau. Ale počkat, ještě vám ukážu, jak se zabíjí zvířátka. Kde je ten králíček? Kam je utíkáš? No, pojď. On sem nejde, já tě zabiju. Kde je ten králík? Jelen, toho zabiju rychlejš. Pojď sem. Ne, on nejde zabít. Kde je? To mi jen tak takový velký zvíře může... Ajaj, to je prasátko. Au. Utíkej z děndo. Ajda. Tak to jsem nechtěl zrovna. Paní bachyně, nechte mě být. Tak pojď. Dělej, utíkej. Prosím, ať po mně nejde. Jde po mně do prd. Co z ní posoru.
Je po mně. Nic, tak. Pro dnešní video by to mohlo stačit a u dalšího videa čus čus.